Příjemný dobrý den dámy a pánové, vítám vás v úžasném světě investování, ale také v čase pandemie koronaviru a očekávaného propadu ekonomiky. Pracuji v realitách více jak století a myslím si, že to, co nás čeká v nejbližších měsících a letech, bude zcela jistě časem výjimečných příležitostí. Příležitostí jak koupit nejrůznější investiční nemovitosti za velmi zajímavé ceny. Už dnes mnoho majitelů malých firem a živnostníků prodává nemovitosti, které nutně nepotřebují, aby získali hotovost na pokrytí nákladů spojených s jejich podnikáním. A to je teprve začátek. Každá hospodářská krize v minulosti sebou přinesla obrovské přesuny majetku. Bohužel ani tentokrát tomu nebude jinak. Je naprosto jasné, že pro mnoho lidí bude následný propad ekonomiky pohromou, která bude spojená s bankroty firem nebo ztrátou zaměstnání. Následné finanční problémy budou často končit exekucemi či insolvencemi. Hospodářská krize v 30. letech Připravila o zaměstnání víc jak 30 milionů lidí. Pandemie koronaviru způsobila do dnešní doby jen ve Spojených státech amerických ztrátu 22 milionů pracovních míst. V České republice očekávají odbory v nejbližších měsících ztrátu až 500 tisíc pracovních pozic. Na druhou stranu, pro připravené bude propad ekonomiky časem možností, jak zvětšit svůj majetek a příjmy, které z něj plynou. Příležitosti, které přinesou nejbližší měsíce a roky, se opakují jen jednou za mnoho let. Možná, že vás podobná příležitost už nikdy v životě nepotká. Vaše budoucnost je závislá na tom, co uděláte právě teď. Jde o to, zda budete mezi těmi, kteří majetek získají, nebo naopak ztratí. Jen na vás a na nikom jiném bude záležet, jestli budete připraveni uchopit příležitost zapačesy, nebo ne. Vláda odhaduje propad ekonomiky na 6,5%, ale například odhad zveřejněný Unicredit Bank předvídá až 11% propad hospodářství. Jedno je jisté. V nejbližší budoucnosti budou přicházet na trh nemovitosti lidí a firem, kteří ekonomické problémy nezvládli a budou nuceni svoji nemovitost prodat. Exekutorská komora aktuálně eviduje téměř 800 000 exekucí. Další exekuce budou přibývat. Stejně tak, jako budou přibývat insolvence, v rámci kterých budou vydraženy tisíce nemovitostí. Už dnes každé páté insolvenční řízení v sobě obsahuje prodej nemovitého majetku. V mnoha případech se dají tímto způsobem získat nemovitosti za někdy až neuvěřitelné ceny. Kvůli dražbám nemovitostí už dnes nikam nemusíte jezdit. Většina z nich probíhá elektronicky. A tak si svoje investiční nemovitosti můžete vydražit na dálku. Pro všechny z vás, kteří se chtějí pustit do aktivního investování, jsem připravil kurz o tom, jak investovat do nemovitostí v době krize. Zjistíte, že nemusíte mít miliony na to, abyste se stali vlastníky milionových nemovitostí. Někdy stačí, jedna průměrná výplata a dostatek času, který investování budete věnovat. Investovat do nemovitostí může každý, koho právě nehoní exekutoři. Kdo říká, že nemůže, tak nechce. Kurs vám ukáže, jak na to. Krok za krokem. Vše bude probíhat online. Jednotlivé díly si můžete kdykoliv pouštět z pohodlí svého obýváku. Program kurzu je připraven tak, že ho pochopí i vaše 80-letá babička. Abyste nekupovali zajíce v pytli, jsou první dvě lekce zdarma. Až po jejich absolvování se rozhodnete, zda si koupíte celý kurz nebo ne. V součástí kurzu je i přístup do uzavřené skupiny na Facebooku, kde se budete průběžně dozvídat nejrůznější žhavé aktuality ze světa investic do nemovitostí. Možná jsou mezi vámi tací, kteří se nechtějí investováním osobně zabývat. Těm je určena jedna novinka. Pokud nechcete investovat sami, investujte s námi. Máte-li volné finanční prostředky, můžete nám je poskytnout pro výkupy podhodnocených nemovitostí a jejich následný prodej. Investovat můžete na dobu od dvou do pěti let. Úrok je od 6,5 do 8%, což je násobek toho, co dostanete od banky na spořícím nebo termínovaném účtu. Podrobnosti najdete na mém webu tajemstvíinvestování.cz v záložce investice.